Husa kuří pochází z Austrálie, vyskytuje se na travnatých plochách, tráva a semena jsou i jejich potravou. Mláďata jsou 3 týdny stará, menší se jmenuje chili, větší se jmenuje curry. Venčí se takhle na sluníčku, aby jim pořádně trhly kosti a baštějí hlavně zelený. Na zobáku mají takové vruby, kterými dokážou právě dost jednoduše pro ně uštipávat zelený krmení ze země.